po 10, vole. Tak, tady máme... Návěs, návěs, návěs. Tak, a furt za prdelí máme... Návěs. Tak. Řeknu ti teda, jak jsem říkašel s těma psama, ty vole, pocitově kurevská zima. Jo, fakt. Pocitově teda kuru. To bylo jasný. Akorát začíná chcát ty vole, takže to jsem si tu gitářku úplně luxusně zvolil. Budeš ti pak poslat taky video, vole, jak jsem se dneska vozil práci. Jo, klidně. Uvidíš tam, ten co to bude řídit, ten traktůrek, to je vlastně jakoby syn vedoucího, takže jakoby taky šéfik, dal by se říct. Ale ten druhý, co tam bude vidět, to bude zaměstnaný, jakoby takhle to vytvářen, vole. A ty ani nevěděli, že to začím, vole. A jsem to pak pověděl tomu prej, doufám, že to vymaže, říkám, jo, je to utažnou mamince a vymaže to, vole. Budu dát pak ještě jednu kouřovou, ale prvně vám odešlu to video, jestli můžete pak podívat. Já jsem fakt zvědavý na ten Hamburg, tyhle, tam bude hotové video. Tam bude prostě hotové. Bude jestli se tam bude dát, jestli to jste moc, jak jsem ti říkal, tak to bude nejvíc na těžký, vole. Tak, jsi na Facebooku teďka, takže jsi to rovnou taky pošlu. Jo, jo. Tak, hotovo. Chtělo by ti tam kvaknout každou chvilkou. Jo, jo. No, já mám návěc na to.
Oh.